Dobrý den, jmenuji se Zita Václavíková a kandiduji do komunálních voleb. Do minulých komunálních voleb jsem šla s motem Chrastava je náš domov a tak ať se nám zde dobře žije. Tímto motem jsem se řídila po celé minulé období a ráda bych pokračovala i dále. Ráda pracuji s lidmi a pro lidi. A proto jdu do těchto voleb.